Dej mi to je moje čokoláda tyčinka. To určitě, nevrátím ti, je moje. Měla bys zubnout. Co jsi to řekl? Co to je? Wow, vypadá to, že nás čeká moc zajímavá výzva. What the? Jo, Zaku, asi máš pravdu. Ahoj všichni! Dáme si kámenušky papír, abychom věděli, co začne. Vyhrála jsem! Kouknem se. Tyjo, to je tak roztomilé, moje oblíbené Oreo. Kdo má rád Oreo? Všichni! Jasně, všichni milí Oreo. Obzvlášť všichni milí bílý krém. Myslím, že právě ten se skvěle hodí k tekuté čokoládě. A já si myslím, že i samotné Oreo jsou docela dobrý. Jo, ale ten bílý krém je na nich to nejlepší. Co to děláš? Máš to nějaký tlustý Oreo? Okay, here we go. Právě o tom jde. Představ si, jak to bude dobrý, až to namočím do čokolády. Podívej se, jak je to lahodné. Jo, se z toho zblázním. Honem, zkus to. Jo, to je mňamka. Tyjo, zvládla se to tak rychle. A proč to zdržovat? Teď ty, koukni si, co máš pod tou pokličkou. O, konečně. Ach ne. To je hrůza. Tam někdo lezl. Zvláštní. Na co mi bude kouzelná hůlka? Vždyť nejsem čaroděj. Co jsi to udělal? Vrať mi zpátky moje vlasy. Nevyvádí, hned to bude. I když ty barevné vlasy moc slušily. Nechci, já chci své vlasy. Hned to udělám. Zaku, co to děláš, prosím tě? Ticho, hned to bude. No a je to, vidíš. Nemusela jsi tak vyvádět. Tak a teď doufám, že mi ta hůlka pomůže vykousat něco dobrýho. Čáry máry fuk. Kouknem se. Oh, jo. Nebíte hulky, to bych se vylekal. Ale díky hulce vím, že ten šáp je čokoládový. Takže je naprosto bezpečné ho jíst. A ještě na něj dám trochu čokolády. Mňam, je výborný. A na tričku máš taky čokoládovýho šrába? Nejsem si jistý. Je skutečný. To je teda kouzelník. Hele, tentokrát budu první já. Wow, lízátko. Až na to, že je něm paprika chili. Asi ti radši nechám začít jako první. Správně. Tyjo, mám tu nějakou injekci. A je v ní něco modrýho a snad i dobrýho. Vypadá to pěkně. No jaký to je? Je to vynikající. Zbývá už jen smíchat to žele s čokoládou. Myslím, že nejlepší bude to udělat na talíři. Pane bože, ta tvoje kaše vypadá tak hezky. Není to žádná kaše, je to žele. A mimochodem je vynikající. A z čokoládu bude ještě lahodnější a ještě krásnější. Koukej, Zaku, teď ti něco ukážu. Zajímavý, co jsi to vymyslela? Budu potřebovat tuhle špejli. Wow, to je nádhera. To jo? A je to vynikající? To mám ale štěstí, co? Tak, nastal čas to ochutnat. Jo, gratuluju. Díky. Ta chuť je báječná. Úplně ti závidím. Tak a je to. A co ty nejíš? Dělej, brni se na to lízátko. Jo, hned to udělám. Hned to s ním. To lízátko musí být výborný. No zkus to. Jo, měl jsem pravdu. Je vynikající. A když je poliju čokoškou, bude ještě lepší. Vypadá to moc lahodně. No
No co? Ty necítíš tu papriku? No je to v pohodě. Všechno je parádní. Prostě úžasný. Čeho jsem se tak bál? Oj, oj, to tak pálí. Ne. Oh, co mám dělat? Já hořím. Zaku, to je hrůza. Bože můj, to je tak ostrý. Zachraň mě, prosím. Tak, uklidni se, hnedka tě zachráním. Otevř si pusu. Díky. Ještě. Díky moc. Bez tebe ze mě zbyl jenom popel. Nemáš zač. Zajímal by mě, co nás čeká tentokrát. Já otevírám. To je skvělý, mám iPhone. A má taky pop-it pouzdro. Úžasný. Doufám, že já taky dostanu něco stejně skvělého. Ach ne, to je ale hnus. Nesnáším chobotnice. A obzvlášť tak velké. Jen se podívej, jak je nechutná. Doufám, že aspoň čokoláda změní chuť té nechutné věci. Fuj. Dělej, dělej, yes. To je za špatný sen. Ach ne. To je humus. Díky tobě, aspoň budu populární na internetu. Co to děláš? Spustím lezou chapadla. Ty se budeš smát? No dobrá, teď tě vystraším. A, proč mě děsíš? Nech mě v klidu natáčet. No co, chutná ti chobotnička? Ne, není vůbec dobrá, je nechutná. Ještě, že už je to za mnou. Moniko, a víš, že si taky ten telefon musíš namočit do čokolády? Jo, bohužel jsem si to právě uvědomila. Zbohem můj nový iPhoneku. Měla jsem tě ráda. A teď to mám sníst? Jo, jo, dělej. Ta čokoláda je dobrá. Ochutnám telefon. Oj. Ježiši. Myslím, že ten iPhone si také oblíbil. No co, koukneme se, co tam je? Jo, jo. Je jablíčko. Je dobrý a zdravý. Cibule. Není to dobrý. I když je to zdravý. Ale je to nechutný. Zase jsi měla štěstí. Začni jako první. Jablko bude mnohem lepší s těmito různými posypkami. Když ho namočím do čokolády a pak do barevného posypu, promění se obyčejné jablíčko v lahodnou dobrůdku. Abych se nezašpinila, použiju tuhle špejli. Namočím ho do čokolády. Vypadá to krásně. Jo, vypadá sympaticky. A teď posypky. Těch ale je, co? Paráda. Jen se podívejte na tu krásu. No dělej, ochutnej to už. No co, je to dobrý? Jo, jsem moc nadšená. Jablko a čokoláda je vynikající, ale ještě lepší jsou posypky. Je to naprosto úžasné. Ty posypky ti zůstaly na rtech. Sama teď vypadáš jako jablko. To není vtipný. Vlastně jsem teďka ještě sladší, než jsem byla předtím. A ty se moc nesměj. Ty budeš muset jíst cibuli. To je vtipný. Ale aspoň mě všechno chutnalo. Sakra, to je pravda. Čeká na mě ta hnusná cibule. Jasně, mám nápad. Když se Monika tyto osypky tak pochvalovala, tak musí být opravdu dobrý. Doufám, že mi pomohou zbavit se té odporné chuti cibule. Nemyslím si, že to tak bude. To se hned dozvíme. Možná si prostě ze mě děláš legraci. Koukni, vypadá to úplně jako to jabko. Vidíš? Určitě mi to bude chutnat.
O bože, Zaku, soucítím s tebou. A je to, jdem na to. Je to docela dobrý. Ne, je to hnusný. To je hnus. Bla, to je smrad. Musím rychle jíst a nepřemýšlet o té chuti. Není ten odporný na chuť. Ale ještě se mi chce brečet. No a je to. Takže já jsem měla pravdu. Cibule nic nepomůže. Je to, jako bych měl v puse popelnici. Musím s tím okamžitě něco udělat. Alespoň čokoláda by měla tu situaci zachránit. Jo, Zaku, dneska máš fakt smůlu. A ještě máš taky čokoládovou bradu. No a co? Hlavní je, že už nebudu muset jíst tu nechutnou cibuli. Takže to, že mám vousy, mě je teďka úplně, ale úplně jedno. Sledujte Mouteru Challenge, abyste nepropásli stejně zábavné výzvy. Budeme se na vás těšit. Ahoj!